Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 16. Když se japonské torpedobroce vzdálili při změně kurzu před odpálením torpéd, obrátili jsme doleva a přiblížili se k japonským křižníkům. V následující půl hodině naše lotě napřed odstřelovala křižníky na levoboku a potom torpédoborce na pravoboku. Pohybovali jsme se mezi oběma skupinami v zoufalé snaze s nemožným přiblížení k formaci letadlových lodí. Po celou tu dobu nás Japonci zasahovali se znepokojující pravidelností. V 9 hodin 10 minut zničili jedno z našich předních děl a druhé poškodili. Vypukly požáry. Byla zasažena i část připravené 40 mm munice a explodující granáty způsobily stejné škody jako Japonci. Vzhledem k požárům a výbuchům, nebylo možno dál setrvávat na můstku a v 9.20 byl fregatní kapitán Evans přinucen přemístit svoje velitelské stanoviště na záď, kde otevřeným poklopem křičel na navigační rozkazy na muže ručně otáčející kormidlem. Ocitli jsme se v situaci, kdy už nás nemohla zachránit žádná statečnost a odvaha na světě. Dva křižníky jsme měli na levoboku, další přímo před námi, několik torpédoborců na pravoboku, jen bitevní lodi za námi se naštěstí začaly stahovat. Dělostřelecký důstojník poručík Hagen měl pravdu. Konec byl neodvratný. Labina japonských granátů zdemolovala zbývající kotelnu a strojovnu. Zastavila se dynama a vysadil komunikační systém. Ze všech pěti hlavních děl ustřílelo jen jedno. V 9.40 torpédoborec měl. Pět minut poté dal fregatní kapitán Evans rozkaz k jeho opuštění. Loď byla v děsivém stavu. Od přídě po záď, palubu pokrývaly trosky, na mnoha místech šlehaly plameny, v podpalubí byli námořníci v uzavřených prostorech spalování zaživa. Všude leželi mrtví a ranění. Torpédoborce japonské desáté eskadry však stálile, kroužili kolem a zasypávali potápějící se vrak dalšími a dalšími salvami. V 10 hodin 10 minut se Johnston převrátil a potopil. Z posádky o 327 mužích se jich zachránilo jen 141. 50 jich zahynulo na palubě během boje, 45 raněných zemřelo na záchranných vorech a 91, včetně korvetního kapitána Ivence, se sice podařilo loď opustit dřív, než zmizela pod hladinou, ale když na toto místo dorazila záchranná plavidla, nenašla z nich už ani jednoho. Některé zabili žraloci. Smrt ostatních měla na svědomí zranění, vykrváceli, ztratili síly a utopili se. Jeden z nejstatečnějších zápasů svedených torpédoborcem za celou dobu války v Tichomořích byl dobojován. Obdivu se neobránili ani sami Japonci. Zachráněný trosečník vypověděl, jak na můstku jednoho z japonských torpédoborců jeho velitel sa salutoval, když se Johnston potápěl. Johnstonu složil hold i velitel amerického sedmého loďstva, viceadmirál King který prohlásil: Tato loď nešla ke dnu zbytečně. Útok Japonského svazu byl zpomalen a odvrácen především díky jí a ostatním plavidlům. <těk> to, o čem byli Japonci přesvědčeni, se stane. Americkou námořní katastrofou se změnilo v jejich porážku. A role, kterou přitom sehrál Johnston, nemůže být doceněna. Sedm torpedovorců, náležejících Tafi 3, skutečně udělalo pro odvrácení pohromy hrozící doprovodným letadlom jim lodím vše, co bylo v jejich silách. Viceadmirál Kurita po válce prohlásil, že asi ze 30 torpéd vystřelených americkými torpedoborci do 8 hodiny raní, všechna kromě jednoho jeho lodi minula. To jedno měl vypálit právě Johnston na těžký křižník Kumáno. Je ale na nejvíš pravděpodobné, že zasaženy byly, zasaženy byly i těžké křižníky Čokaj a Chikuma, ale protože se později potopili, Kurita neměl k dispozici přesné informace. Je sice zřejmé, že rozhodující škody japonskému střednímu svazu v bitvě u ostrova Samar způsobily torpéda a pumy svržené útočícími palubními letouny. To však nic nemění na faktu, že torpédoborce vrhající se proti těžkým křižníkům a bitevním lodím je svými torpédy a palbou děl přinutili k nespočetným úhybným manévrům. Tím jednak zpomalili jejich postup, Jednak rozvrátili jejich formace a vyvolali zmatek, za kterého viceadmirál Kurita ztratil taktickou kontrolu. A nakonec, aby vás sformoval, musel boj přerušit a stáhnout se na sever. Kurita později sám přiznal: Vzhledem k útoku torpedoborců se moje lodi po celou dobu od sebe stále více vzdalovaly. Když se šest letadlových lodí Tafi 3, Fonshow Bay, St. Law, White Plains, Kalinin Bay, Kitkun Bay a Kambier Bay vynořilo v 7 hodin 20 minut z rozsáhlé dešťové přehánky kontradmirál Clifton Spregou zjistil, že je nepřátelskými plavidly sevřen ze tří stran. Jediná ústupová cesta vedla na jeho západ a v tomto kurzu také Tafy 3 plula následující dvě hodiny maximální rychlostí které byly doprovodné letadlové lodi schopny. Během té doby neustále manévrovali ve snaze uniknout salvám japonských těžkých křižníků a bitevních lodí, ale základní kurz zůstával nezměněn. Včera formace zaujala místo White Plains, napravo od ní Fenshou Bay a St. Law, nalevo Kitkun Bay a Gambier Bay a úplně vzadu Kalinin Bay. Ze všech komínů se valila obraka kouře. Chemický kouř chrlila i dýmotvorná zařízení na zádích a na pravoboku pokládali kouřovou clonu torpédoborce. V nejnebezpečnějším postavení se však nacházeli Kalinit Bay u formaci a Gambier Bay plující vzadu na jejím levoboku. Poměrně silný vítr vanoucí ze severovýchodu od nich kouř odháněl a proto se právě na ně soustředil hlavní nápor nepřátelské palby. Kalinin Bay byla poprvé zasažena v 7.50, když z její paluby odstartovával poslední stíhač. O deset minut později letadlová loď začala svým jediným dělem ostřelovat japonský těžký křižník vzdálený 9 mil. Když se vzdálenost mezi oběma plavidly zkrátila na 5 mil, podařilo se k velké radosti amerických dělostřelců zasáhnout jednu z dělových věží křižníků. Japonská palba však zesílila a zakrátko na palubu letadlové lodi dopadl první 203 mm granát a následovali další. Kalinin Bay byla jedinou letadlovou lodí, která byla zasažena i těžkým granátem vypáleným z nepřátelské bitevné, bitevní lodi. Celkem byla tato loď zasažena 16krát, a jen heroické úsilí celé posádky ji udrželo ve formaci. Zlá situace vznikla hlavně v podpalubí. Některé komory byly zaplaveny až do výše půl druhého metru, a muži záchraných čet se ze všech sil snažili uspávat díry v trupu pod čarou ponoru a zabránit dalšímu pronikání stovek tun mořské vody. Strojníci pracovali po kolona v naftě a v oleji vytékajícím z proražených nádrží a napůl udušení dýmem opravovali poškozené potrubí a stroje. Protože hlavní kormidelní stroj byl vyřazen, kormidelníci řídili loď podle pokynu můstku z náhradního stanoviště v podpalobí, otáčeli ručně kormidelním kolem tak, jak to činili jejich předchůdci na válečných lodích před dvěma sty roky. Mnoho námořníků nasazovalo život, aby vyprostili své druhy uvázlé v zaplavovaných a hořících prostorách. I vlajková loď kontraadmirála Spregu a Bay byla šestká zasažena. Tři muži její posádky byli zabiti a dvacet raněno. White Plains dosasáhla jedna salva 152 mm granátů. Škody naštěstí nebyly vážné. St. Law a Kitken Bay se déž dařilo vážnějšímu poškození unikat. Několik námořníků bylo zraněno střepinami granátů, které explodovaly v jejich těsné blízkosti. Vzhledem k obrovské palemné síle, kterou japonský střední svaz disponoval, byly výsledky úsilí jeho dělostřelců určitě pro viceadmirála Koritu velkým zklamáním. Děla ve věžích křižníků a bitevních lodí vypalovala stovky granátů, ale jen nepatrná část našla cíle. Japonci nedokázali přesně zaměřovat a dostatečně rychle opravovat palbu. Americké lodi jim klíčkováním a ukrýváním se v kouřové cloně neustále unikali a navíc průbojné střely prorážely tenké plátování doprovodných letadových lodí, aniž explodovaly. A tak i když se kontradmirál Clifton spregou na počátku bitvy oprávněně obával, že je jen otázkou krátké doby, než jeho rozstřílené letadlové lodi pohledí vody Filipínského moře, stihl tento osud jenom jednu z nich. Gambier Bay Plující na odkrytém boku formace zažívala horké chvilky hned poté, co opustila spásný příkrov dešťové přehánky. 741. Začalo její 127 mm dělo odpovídat japonskému těžkému křižníku, vzdálenému v tu chvíli asi 8 mil a neustále se přibližujícímu. Křižník letadlovou loď ostřeloval salvami čtyř ze svých 203 mm děl. Byla to soustředěná palba o minimálním rozptylu. Velitel kapitán Vývek odhadoval, že granáty dopadají v prostoru 25 x 25 metrů. Tento malý rozptyl, který japonští dělostřelci praktikovali všeobecně, byl pro unikající americké lodi vítaný. Nehrozilo nebezpečí, že salvy pokrý větší plochu a s trochou štěstí se jim dalo úspěšně vyhýbat. Japonský křížník střílel v jednominutových intervalech a pravidelně opravoval palbu o 100 metrů blíž a blíž k cíli. Kapitán Vývek dopady granátu na vodní hladině pozorně sledoval a když hrozilo nebezpečí, že následující salva už může jeho let zasáhnout, dal příkaz k ostré změně kurzu. Několikrát se skutečně stalo, že po takovém uhybném manévru se zvedly spousty vody právě tam, kde se Gambier Bay nacházel, kdyby zůstala na původním kurzu. Tato hra na kočku a na myš úspěšně pokračovala asi půl hodiny, během které se japonský křižník přiblížil až na pět mil. V 8.10 Gembir Bay štěstí opustilo. Zadní část její letové paluby byla zasažena a na palubě i v podpalubním hangáru vypukl velký požár. Pak už dopadala rána za ranou. Voda valící se proděravělým trupem zaplavila přední levou strojovnu. Loď vzpomněla na 14, potom na 11 uzlů, a opustila formaci. Ze vzdálenosti pouhé míle jí těžký křížník Čikuma drtil jedním 203 mm granátem za druhým. Celkem jich bezbranou letadlovou loď zasáhlo asi 20. 8.30, když se již silně nakláněla, se k ní přiblížil na tři míle torpedoborec Johnston. Jeho velitel, fregatní kapitán Evans, nemohl děsivému divadlu přihlížet nečině. Přestože byl v tu dobu už torpédobore svážně poškozen, Evans nařídil dělostřelskému důstojníkovi zahajte palbu na ten křižník. Hejgene, upoutáme jeho pozornost na sebe. Poručík Heigen později vzpomínal. Japonský velitel reagoval úplně stupidně. Zcela nás ignoroval a soustředil se na potápějící se Gambir Bay. Mohl snadno potopit i nás. Tím, že nám dovolil uniknout, nám umožnil o pět minut později rozrušit útok japonských torpedoborců, který byl sto zničit všechny letadlové lodi. Až když se v blízkosti objevil i torpedoborec Hirmen, který v 841 začal Čikomu ostřelovat ze vzdálenosti 6 mil, velitel křižníku kapitán Norimitsu nařídil provést obrad a přesunout část palby na americké torpedoborce. Gambier Bay už měla náklon 20 stupňů, a její celá střední část byla v plamenech. Netrvalo dlouho a na místo dorazily hlavní síly Japonského svazu. Na letadlovou loď a dva torpedoborce se zaměřila dělat dalších dvou japonských těžkých a jednoho lehkého křižníku a jednoho torpedoborce. V tuto chvíli už ani největší odvaha posádek Johnstona a Hirmena nemohla Gambier Bay zachránit. Na hořící letadlové lodi nefungovalo ani kormidlo, ani radary, byla přerušena dodávka elektřiny a nakonec byla zasažena i zadní strojovna. Zastavila se a do podporu by se hrnuli další spousty vody. Na rozkaz kapitána Vývega byly zničeny všechny tajné dokumenty a v 8.50 Vývek nařídil opuštění lodi. Během čtyř minut naskákalo do vody nebo se spustilo po lanech kolem 750 mužů z celkového počtu 854. Po celou tu dobu Chikuma a ještě jeden japonský těžký křižník pokračovali v palbě z největší blízkosti a střepiny explodujících granátů zabili řadu dostečníků, teď už se snažících zachránit jen holý život. V 9.07 se Gambit Bay převrátila a potopila. Všechna plavidla Tafi 3 sváděla se zdrasující předsilou japonského středního svazu heroický boj. Ale veškerá statečnost jejich posádek by nemohla zabránit pohromně, nebýt nesmírného úsilí osádek palubních letounů, kterou po celou dobu bitvy nedopřáli kuritovým lodím minutu klidu. Neustálými útoky je nutili manévrovat a uhýbat před pumami a torpédy, soustředovali jejich pozornost na sebe a zasazovali jim tvrdé údery. A že byly záměry viceadmirála Kurity nakonec zmařeny a jeho útok na Tafy 3 místo jednoznačným vítězstvím skončil fiaskem, bylo do velké pravděpodobně do rozhodující míry zásluhou leteckých skupin jak TAFI 3, tak TAFI 1, ale především TAFI 2, kontradmirála Felixe Stampa. Letovnům z letadových lodí TAFI 3 dal kontradmirál Clifton Spregu k rozkaz ke startu bezprostředně poté, co se kolem 7 hodiny raní na obzoru objevily japonské lodi. Vzlétli všechny ale žádný z nich už nebyl během bitvy schopen na palubě kterékoliv letadové lodi Tafici přistát. Bránila jim v tom divoká palba, nepředřitý sled manévrů a nepříznivý směr větru. Když se zásoby paliva přitý přiblížili ke kritickému bodu, piloti odlétali na ostrov Lajet, kde přistáli na zatím ještě provizorních letištích v Taklobanu a Dulagu, jiní dosedali na palubě letadlových lodí Tafi 2, a ti, kteřím se nepodařilo ani jedno, ani druhé, nouzově přistávali na hladině Laeckého zálivu. Kontradmirál Stamp v net když obdržel první hlášení o japonském svazu, nařídil, aby s Avengerou na jejich lodích byly vyloženy pumy a aby byly opatřeny torpédy, jedinou zbraní, která mohla ohrozit silně pancéřované japonské velké lodě. Letouny, Letouny, které již předtím vzlétly k plnění běžných povinností, teď byly rychle povolávány zpět a též přezbrojovány torpédy a 250 kilovými pumami. Ale i za této komplikované situace dokázal Felix Stamp vyslat během hodiny a půl tři útočné vlny tvořené 36 stíhačkami a 43 bombardéry. Na stampových letadlových lodí přistávaly i letauny Tafi 3 vypůjčili si torpéda a vraceli se do boje. Později se objevily i letouny ze vzdálené Tafy 1 kontraadmirála z ale jen v omezeném množství, neboť většina z nich se již za úsvitu vydala stíhat prchající zbytky japonského jižního svazu. Taktickým řízením leteckých útoků na Kuritu v střední svaz byl pověřen velitel letecké skupiny z letadové lodi Kitken Bay, fregatní kapitán Fowler ale i pro tak zkušeného letce, jakým Fowler bezesporu byl, bylo nesmírně obtížné a často i nemožné je koordinovat. Letouny byly vyzbrojovávány a odstartovávány v největším spěchu. I torpédové Avengery byly mnohdy opatřeny pumami a v pozdějších fázích bitvy po vyčerpání zásoby torpéd vzlétaly výručně s pumami včetně malých 50-kilových určených k útokům na pozemní cíle. Kromě toho jen v málo kterou chvíli bylo pohromadě tolik letounů, aby je bylo možno zorganizovat pro koordinovaný útok a situaci komplikovalo i to, že piloti z doprovodných letadových lodí nebyli pro boj s nepřátelskými hladinovými plavidly cvičení, neboť měli jiné povinnosti. Proto většina z nich nyní bojovala na vlastní pěst a jak to nejlépe dovedla, přičemž nejeden podal obdivuhodný výkon když jim došla torpeda i plumy, běžně nalétaly na japonské lodi v klamných útocích. Například korvetní kapitán Edward Huckstable, velitel letecké skupiny z Gambier Bay, kterému nakonec už nezbyly ani náboje do palovních kulmetů, téměř dvě hodiny prolétal se svým Avengerem v těsné blízkosti japonských bitevních lodí a křižníků, navzdory intenzivní protiletadlové pálbě. <kým> v jednom okamžiku spolehá na to, že Japonci nemohou vědět, že už je nemá čím ohrozit, při předstíraném torpedovém útoku prolétl nízko nad hladinou kolem linie osmi křížníků a přinutili je rychle změnit kurz a na několik minut přerušit ostřelování letadlových lodí. Pozadu nezůstávali ani piloti stíhaček. O tom, jak u Samaru bojovali kontradmirál Clifton Sprague později napsal. Piloti Wildcats dostali volnou ruku k ostřelování japonských válečných lodí v naději, že usmrtí Japonce na palubách, umlčí jejich automatické zbraně a především odpoutají pozornost od doprovodných letadlových lodí. Někdy se dva nebo tři Wildcats spojily a nalétali na Japonce společně. Jindy se Wildcat přidal k Avengeru, aby mu usnadnil nálet. Pak se však ukázalo, že Avenger už nemá ani torpédo, ani pumu a jeho útok je jen předstíraný. Když jim došla munice, i stíhači prováděli klamné útoky k odvrácení pozornosti od pronásledovaných letadlových lodí. Poručík Paul Garrison naletal na Japonce 20 krát z toho 10 krát bez jediného náboje. Proti amerických palubních letounů nejenže nedopřáli Kuritovou svazu, za dvouhodinové bitvy chvíli klidu, ale způsobili mu i citelné ztráty. V 8.53 zaučili torpédové bombardéry Stafy 2 kontraadmirála Stampa na těžký křižník Čikuma. Po deseti minutách Čikuma opustila formaci a brzy na to se potopila. Její místo zaujal těžký křižník Tóne. I ten byl asi v 9.10 napaden palubními bombardéry, poškozen a přinucen stáhnout se z bitvy. Konec těžkého křižníku Čokaj popsal ve svém hlášení fregatní kapitán Fowler. Třikrát jsme těžké křižníky oblétli, abychom mohli využít úkrytu skýtaného závojovitými oblaky. A v 9.05 jsme z nich se sluncem v zádech zaútočili. Dluhý těžký křižník třídy Mogami v koloně jsme dokonale překvapili nepřivítala nás vůbec žádná protiletadlová palba. V tu dobu jsme měli pouze čtyři torpédové bombardéry, neboť 12 stíhaček a další bombardéry se od nás za snížené viditelnosti odpoutali. Během 35 sekund byl nálet ukončen. Křižník byl pětkrát zasažen ve střední části, jednou na zádi a třikrát na přídi. Třetí letoun útočící na záď křižníku jej přinutil k ostrému obratu doprava. Když jsme odlétali, Viděl jsem, jak půl ještě asi 500 metrů pak explodoval a během pěti minut se potopil. Lodní denní těžkého křižníku Haguro Ukáv uvádí, že čokaj zmizel pod hladinou v 9.30. Kolem deváté hodiny dopolení, přestože se spojenému úsilí bránící se lodí tafi 3 a palovních letounů, podařilo dva japonské těžké křižníky zničit. A několik dalších kuritových lodí poškodit za ceny ztráty jedné doprovodné letadlové lodi a tří torpedovorců, byla situace amerického loďstva stále kritická. <coughs> Dokonce začala být bezprostředně ohrožena i taffy 2, admirála Stampa. Tak, jak taffy 3 po celou dobu ustupovala na jeho západ, neustále pronásledována Japonským svazem, Zkrátila se i původně asi 30 mílová vzdálenost, oddělující Japonce od Tafy 2. Kodr admirál Stamp už před 8 hodinou raní vysunul tři ze svých torpedoborců na sever, aby chránili Tafy 2 před možným nájezdem japonských torpedoborců. V 841 začaly v jejich blízkosti dopadat 356 mm granáty a v 9.10 fregatní kapitán Fowler Volal kontraadmirála Stampa rádiem, aby ho varoval, že dvě bitevní japonské lodi Haruna a Kongo rychlostí 27 uzlů míří na jihovýchod, tedy přímo k Tafi 2. V 9.24 byly dokonce jejich stožáry zahlédnuty hlídkami na stampových letadlových lodích a to se již Japonci k Tafi 2 přiblížili na 17 mil. Zdálo se, že v následujících chvílích bude o život bojovat nejen Tafi 3, ale i Tafi 2. Jejich palubní letovny dosud Japoncům působily největší potíže. O minutu později, po útoku kuritových torpedoborců, kterým se tak hrdině postavil Johnston, se však stalo něco neuvěřitelného. Kontradmirál Clifton s napsal: V 9:25, plně souseděné na manévry, jimi jsme uhýbali před japonskými torpédy, jsem zaslechl, jak poblíž můstku jeden ze signalistů vykřikl. Romé, hoši, oni se stahují. Nemohl jsem uvěřit svým očím, ale opravdu to vypadalo, jako když se celé japonské lodstvo dává na ústup. Nicméně bylo potřeba několik hlášení od kroužících letounů, aby mne přesvědčila. Ale můj bojem otupělý mozek pořád nebyl sto tento fakt střebat. Předpokládal jsem, že při největším budu v tuto dobu už plavat v moři. I když se tomu Clifton Spregou zdráhal uvěřit, pravdou bylo, že hlavní fáze bitvy u Samaru skončila. Když v 9.11. viceadmirál Kurita vydal stručný rozkaz schromáždit se můj kurz Sever, Rychlost 20, hodlal pouze sformovat svůj svaz, který se po dvou hodinách boje rozptýlil na velikém prostoru a komunikace i koordinace bojové činnosti se stávaly stále obtížnějšími. Současně chtěl také zjistit, jaké škody jeho plavidla utrpěla. Pak však došlo k podivnému jemu. Po tři hodiny více admirál Kurita, zřejmě neschopen učinit zásadní rozhodnutí, křižoval východně od Samaru. Měnil přitom kurz ze severního na, na západní, jihozápadní a jižní. Ještě ve 12.05 odeslal admirálu Toyodovi do Tokia Depeši jsme rozhodnuti provést plánovaný průnik do léckého zálivu bez ohledu na nepřátelské letecké útoky, kterým můžeme být vystaveni. V tu dobu byli ameriští velitelé přesvědčeni, že kurita po krátkém oddechu skutečně hodlá prorazit do zálivu a napadnout před mostí a činili horečná opatření k obraně. Během následující půl hodiny se však Japonský svaz Velkým obloukem vrátil na severní kurz a začal se odlajet vzdalovat. Ve 12.36. Kurita signalizoval všem lodím. Vyhledáváme nepřátelský operační svaz, nacházející se 113 mil severně od majáku ostrova Suluán a současně oznamoval admirálu Toyodovi. První úderný svaz nebude pokračovat k lajeckému kotvišti pluje na sever a pátrá po nepřátelském operačním svazu. Rozhodným způsobem jej napadne a poté propluje průlivem San Bernardino. Co se stalo během oné půl hodiny na vlajkovém mužsku bitevní lodi Yamato? Co přimělo viceadmirála Koritu, aby tak zásadním způsobem a v podstatě v rozporu s rozkazy, které měl, změnil plány? Ve skutečnosti totiž nebylo nic, co by mu mohlo zabránit v proniknutí do Lajeckého zálivu. I když ze sedmi těžkých křižníků, se kterými v časných ranních hodinách vplul do Filipínského moře, byly nyní dva potopeny a nejméně dva další poškozeny, stále mu zbývaly čtyři lodi, včetně obrovitého Yamata, dva lehké křižníky a jedenáct torpedoborců, měl dostatek munice a pokud šlo o zásoby paliva, některé torpedoborce na tom sice nebyly nejlépe, ale zdaleka ještě nešlo o kritický stav. V minulých dnech, dvou dnech, byl jeho svaz opakaň, opakovaně napadán nepřátelským letectvem, utopil citelné ztráty. Ale kurita navzdory všemu se nedal odradit a tvrdošíně pokračoval k lajeckému zálivu. Nyní, když jej dělilo od cíle pouhých 45 mil, se náhle obrátila a odplouval. Toto viceadmirálo rozhodnutí vyvolalo spekulace a spory jako málo které jiné v historii Váky v Tichomoří. Jeho vysvětlení je třeba především hledat v rozsahu a přesnosti, či spíše nepřesnosti informací, které měl Kurita v posledních hodinách 25. října 1944 k dispozici. Jaké to byly informace? plyne z oficiálních záznamů a z výpovědi řady vysokých japonských důstojníků, včetně samotného viceadmirála Kurity a jeho náčelníka štábu kontraadmirála Tomijiho Koyanagiho. Japonský velitel především nevěděl nic přesného o síle protivníka a o rozložení jeho sil. Dvě hodiny sváděl boj se skupinou šesti doprovodných letadlových lodí Tafici a přitom se domníval a spolu s nimi příslušníci štábu, že bojuje s rychlými letadlovými loďmi jedné z operačních skupin Holzyho třetího lodstva, chráněného těžkými křižníky a dokonce i bitevními loďmi. Kuritu štáb považoval Spregovy lodi za lehké letadlové lodi třídy Independence nebo za těžké letadlové lodi třídy Ranger, torpedoborce třídy Fletcher za těžké křižníky třídy Baltimore a v 11.40 dokonce hlídky na Jamatu hlásili v nepřátelské sestavně bitevní lodi, loď třídy Pennsylvania doprovázenou čtyřmi torpedoborci. Když byla ze stožáru japonských bitevních lodí zahlednuta taffy 2, Japonci věřili, že jde o další uskupení těžkých letadlových lodí. Představa, že se nepodaří nepřátelské letadlové lodi schopné vyvinout rychlost až 30 uzlů dostihnout, byla jedním z hlavních důvodů, proč Kurita jejich pronásledování zastavil. K zásadnímu omylu při posuzování rychlosti protivníka přispělo několik skutečností. Rychlost japonských lodí snižovaly neustále změny kurzu a uhybné manévry které museli provádět, kdykoliv se v blízkosti objevilo nepřátelské letadlo nebo hrozilo nebezpečí torpedového útoku. Kromě toho komunikace mezi jednotlivými japonskými plavidly a velitelským mužkem Yamata byla zcela neuspokojivá. Kurita nevěděl, v jakém postavení se vzhledem k nepříteli jeho lodi v jednotlivých fázích bitvy nacházejí. Kontraadmirál Koyanagi prohlásil, že bylo pro něj velkým překvapením, když se po skončení byty dozvěděl, že v okamžiku, kdy přerušili pronásledování, byly dva nebo tři japonské křižníky vzdáleny od hlavních sil tefy 3 pouhých pět mil, tedy měli je přímo před ústími svých děl. Nezanedbatelnou roli sehrálo i to, že američané po celou dobu boje mistrně využívali kouřových clon, čímž Japoncům znemožňovali náležité využití optických zaměřovacích přístrojů a na radar se Japonci spolehnout nemohli. Ukázalo se, že není dostatečně výkonný. Kuritovo rozhodování významně ovlivnili i zachycené americké rádiové depeše, z nich řada, zejména žádosti vicerámi admirála Kinkeida o pomoc, byla vysílána v otevřené řeči, takže Japonci bez potíží četli. V 9.45 radiostanice Yamata zaznamenala hlášení, pravděpodobně vysílané z velitelství japonské druhé letecké flotily na Filipínách, které hovořilo o nepřátelském operačním svazu nacházejícím se 113 mil severně od ostrova Suluan. Zákulisí této zcela milné informace nebylo nikdy přesně vysvětleno, ale Kurita uvěřil, že se u Suluanu zdržuje další část Holziho 38. operačního svazu. V 11.20 japonské odposlechové středisko na ostrově Honšu předalo Koritovi Kinkejdovu depeši, nařizující blíče neurčeným lodím, aby se přesunuli do pozice 300 mil jihovýchodně od vjezdu do Lajského zálivu a čekali na další rozkaz. V 11.44 přišel z odposlechového střediska na Chajvanu záznam další Kinkejdové depeše. Jsem napaden čtyřmi bitevními loďmi, lehkými křižníky a dalšími bojovými plavidly. Žádám vyslání rychlých bitevních lodí a leteckých formacích z rychlých letadlových lodí. Radiostanice Yamata zachytila i volání napadené tafici o pomoc a odpověď sdělující, že pomoc dorazí za dvě hodiny. Podle odhadu Kuritova štávu to mělo být v době, kdy střední svaz, pokud bude pokračovat v jihozápadním kurzu, vpluje do lajeckého zálivu. Stejně tak byl zaznamenán i příkaz fregatního kapitána Weidhída, doporučující palubním letounům z doprovodných letadlových lodí, aby přistáli na letišti v Taklobanu na lét. Pro Krutu z toho všeho plynul jediný závěr. Taklobanské letiště bude přeplněno letouny čekajícími... <kly> bude, že bude přeplněno udeří ve spolupráci s letouny z dalších blížících se uskupení letadlových lodí. Musel brát v úvahu i skutečnost, že někde poblíž se nachází také hlavní síly Kinkajdova sedmého loďstva, především jeho 6 bitevních lodí, které se mohou stát nebezpečným protivníkem jeho vlastních čtyřech bitovních lodí bez na to, že je mezi nimi mohutná to. Před mirálem Kuritou nyní vystala klíčová otázka. Má za této situace pokračovat v původním záměru, to jest pokoušet se za každou cenu proniknout do laického zálivu? Než ho dosáhne, bude to trvat dvě, možná i tři hodiny. Po celou tu dobu bude vystaven útokům letounů z pozemní základny v Taklobanu a, v, a spalu pletadlových volodí. A se vší pravděpodobností utrpí ještě těžší ztráty, než by předchozího dne v Sibujánském moři. Navíc, protože ke spojeneckému vylodění na došlo již před sedmi dny, přiznáme operativnosti nepřítele, většina dopravních rodí určitě už náklad a vojska vyložila a odplula. A i kdyby ne, hrozba blížícího se Japonského svazu je přinutí rychle se stáhnout do bezpečí. Letoun, katapultovaný z paluby Nagata, kterému se podařilo k výsadkovým plážím proniknout, hlásil ve 12.35, že se v zálivu nachází asi 35 dopravních lodí. Kvůli tam musel předpokládat, že pokud některé z nich ještě zastihne, budou to povětšinou prázdná plavidla. Kvůli útoku na takové cíle má risk zničení celého svého svazu, včetně Yamata. Kontradmirál Koyanagi v knize napsané pováce uvedl, že Kurita měl obavu, že se ocitne v prázdném zálivu a sám se stane cílem ničivých náletů. A tak v situaci, kdy úspěch, který by jej čekal v Léckém zálivu, se jevil značně nejistým, jelikož se sám mohl dostat do pasti, obklopen stahujícími se silami mocného amerického třetího rodstva. Také Takého kurita rozhodl, že více císaři poslouží, zachránili svůj svaz pro další boj na otevřeném moři, zejména, když odtud nemůže čekat podporu, tedy slíbené letouny první letecké flotily viceadmirála Onišiho a druhé letecké flotily viceadmirála Fukudomeho. Vůbec se neobjevili. O Ozavově severní svazu neměl žádnou zprávu. A o nižším jižním svazu věděl už od raných hodin, že byl zničen. A stejně tak věděl, že dva těžké křižníky druhého úderného svazu viceadmirála Shimi prchají Mindanajským mořem. I když útok na spojenecké předmostí a vysadková plavidla byl důvodem k vyslání japonských hladinových svazů Klajet, konkrétní rozkazy, které viceadmirál Kurita obdržel, obdobně jako rozkazy, které měl admirál Holzy, mu imužňovali v případě, že se naskytne příležitost, dát přednost napadení nepřátelských letadlových lodí. Stejně jako američané, Japonci považovali protivníkovi letadlové lodi za prvořadý cíl. Otázka, jak se zachovat, vznikne-li takováto možnost volby, byla v Kuritově štábu před zahájením operace několikrát diskutována. A závěr byl jednoznačný. Navíc nebyl v rozporu se stanoviskem štábu Spojeného loďstva. Když byl na konci srpna ve štábu lodstva jeho západní oblasti v Manile kontraadmirál Kojanagi seznamován z plády operace sho 1, položil tuto otázku přítomnému důstojníkovi štábu spojeného lodstva kapitánu Shigenorimu Kamiamu. Kami odpověděl, že útok na nepřátelské letadlové lodi je věcí prvořadé důležitosti. Když nyní v poledních hodinách 25. října stál viceadmirál Kurita před nutností rozhodnout, zase pustit do sebevražené akce v Léckém zálivu nebo napadnout nepřátelské letadlové lodi sousedině severně od ostrova Suluán, o kterých hovořilo hlášení přijaté v 945, zvolil druhou alternativu. Navzdory dosavadním ztrátám sední svaz pořád představoval mocné hladinové uskupení. Jeho čtyři v podstatě nedotčené bitevní lodi měli obrovskou palebnou sílu jen u bitevní lodi Yamato bylo z celkové zásoby 18457 mm granátů, zatím spotřebováno pouze 81. Kurita se mohl oprávněně domnívat, že s pomocí japonského letectva z luzonských letišť má stále ještě naději na vítězství. Že svou základní úvohu založil na nepřesných a dokonce úplně mylných informacích, ze japonskému viceadmirálovi těžko vytýkat jiné informace v kritické době neměl a musel se rozhodnout. Nelze ho ani vinit s Víme, že trvalo tři hodiny, než došel k zásadnímu rozhodnutí, za něž později převzal veškerou odpovědnost. Řada amerických autorů a námořních historiků kurtů v postup za bitvy u ostrova Samar 25. října 1944 hodnotí velmi kriticky. Mnohdy s neskrývaným spochybňováním jeho velitelských schopností. Je pravda, že mohl prorazit do zálivu a napáchat tam těžko odhadnutelné, ale zřejmě velké škody. V žádném případě mu nechyběla odvaha ani zkušenosti. Ani pro něj nebylo rozhodující hrozící nebezpečí. Snahu utkat se s letadlovými loďmi třetího loďstva určitě nelze považovat za projev Kuritova nedostatečného bojového ducha. Dobře znal obrovskou údernou sílu jejich palubního letectva, kterému předchozího dne padla za oběť Musaši, sesterská loď Yamata. Chyběly mu však přesné informace a tak se přiklonil k řešení, které se zakrátko ukázalo nesprávné. Příliš mnoho okolností a prakticky všechny pro také a koritu nepříznivé se spojilo v o něch hodinách a způsobilo, že v okamžiku, kdy měl na dosah ruky velkou šanci, změnil kurz a začal stíhat neexistující uskupení letadlových lodí, jež se mělo nacházet severně od Suluánu. Japonskému autoru Musanorimu Itoovi po válce kurita řekla, přicházející hlášení nebyla potvrzena, a já jsem neměl čas k jejich ověření. Moje přesvědčení, že nepřátelské operační svazy jsou bezprostřední blízkostí, bylo nesprávné. Svůj špatný odhad jsem založil na víře, že budu schopen dostatečně se přiblížit k nepříteli. Ale jeho letadlové lodi byly stomil mil daleko. Bez ohledu na to, jak usilovně bychom se snažili jej dostihnout, nedocházeli bychom jej napadnout. Bylo mou chybou, že jsem se domníval, že se to podaří. Zničení nepřátelských letadlových lodí bylo pro mě jistým druhem posedlosti a stal jsem se její obětí. V této souvislosti není od věci připomenout rozhodnutí, které pár hodin předtím učinil admirál Holzy. I on jednal na základě nepřesných informací. I pro něj byla viděna zničení nepřátelských letadlových lodí posedlostí a s přihlédnutím ke všemu, co následovalo, je nutno opuštění postavení u průjů San Bernardino a vyplutí proti návnadovému svazu admirála Ozavy předpokládat, mírně řečeno, za nešťastné. <coughs> Přitom Holzy měl ve srovnání s Kuritou na své straně tolik výhod, že jeho chybné kroky, kroky je třeba posuzovat daleko přísněji. Holzi však, především vzhledem k obrovské převaze amerických sil, na rozdíl od kurity by neprohrál. Proto jsou k němu námořní historikové tolerantnější. Změna kurzu z jihozápadního na severní, nařízena viceadmirálem Kuritou v 9 hodin 11 minut, s největší pravděpodobností zachránila Tafy 3 kontraadmirála Cliftona z Preuvo. Jeho skvělá obraná taktika oddalovala pohromu neuvěřitelně dlouho, ale už další půl hodina by zřejmě byla kritická. S také později napsal, že se nepřátelským hlavním silám a doprovodným lehkým plavidlům nepodařilo úplně zničit všechny lodi naší operační jednotky, za to vděčíme úspěšné kouřové cloně, našim protiútokům torpédy, neustálému znepokování nepřítelé pumami, torpédy a leteckým ostřelováním, Včasným manévrům a zcela jednoznačné přízní všemohoucího boha. Nebylo pochyb o tom, že osud doprovodných letadlových lodí kontraadmirála Cliftona Spregu vysel na vlásku. Proto se přirozeně skýtá otázka, proč velitel 7. lodstva viceadmirál Kinkade, poté co uskupení kontraadmirála Ohlendorfa v noční bitvě v Surigaovském průlivu zničil Japonský jižní svaz, a zahnalo na útěk druhý údený svaz viceadmirála Šimi, je nevyslal Tefi 3 na pomoc. Šest bitevních lodí 16 406 mm děli a 48 356 mm děli nemluvě už o křížnících a torpedoborcích představovalo sílu, která by byla pro japonský svaz rovnoceným soupeřem na rozdíl od doprovodných letadlových lodí. Všeobecně je za důvod Kinkejdova váhání užít proti Kuritovi o Lendorfovi bitevní lodi považován nedostatek průvojných granátů pro jejich hlavní děla. Je přirozené, že každý velitel a dělostřelecký důstojník je nejspokojnější, když jsou muniční skaly jeho lodi plné, ale při podrobnějším zkoumání zjistíme, že potřeba průvojných granátů za bitvy v Surigalském průlivu nebyla zdaleka tak velká, aby bylo nutno stav zásob považovat za kritický. Ráno 25. října byla na Olendorfových bitevních lodích následující situace. Pokud šlo o 406 mm granáty, u West Virginie jich z původní zásoby 200 kusů zůstalo 107. U Marylandu z 240 jich zbývalo 192. U 356 mm granátů, jich tenesí na 327 z původních 386 Kalifornia 127 z 240 Mississippi 189 z 201 a Pensylvánii, která nevypálila v studikajském průlivu ani jeden výstřel, jich zbývalo plných 360. Je pravda, že Ohlendorfovi lodi byly převážně opatřeni tříštivou municí, nebo jejich prvořadným úkolem v lécké operace bylo ostřelování pozemních cílů a pro tento účel jsou tříštivé granáty nejvodnější. Ale podle názoru některých námořních důstojníků i tříštivé granáty tak velké ráže mohou být úspěšně použity proti hladinovým cílu. <kly> a těchto granátů ještě zbývalo, zbývalo na West Virginii 172, na Marylandu 455, na Tennessee 262 a na Mississippi, Mississippi 543. Velitel 7. lodstva tedy musel mít závažnější důvody k tomu, že okamžitě po ověvění se Kuritova svazu nepřikázal Olendorfovi, aby proti němu vyplul. Kincaid byl především odpovědný za ochranu předmostí, výsadkových plavidel a vyzazených vojsk. Až do pozdních odpoledních hodin 25. října přesně nevěděl, jaké ztráty Nishimurův jižní svaz v Surigaovském průlivu utrpěl. A pokud šlo o Šimurův druhý údený svaz, bylo nutné předpokládat, že zůstal v plné síle. Kdyby odestal Olendorfa na sever k Samaru, nedalo se vyloučit, že Japonci využijí situace a pokusí se znovu prorazit do léckého zálivu s průlivem. Za nepřítomnosti Olendorfových rodí by jim v tom neměl kdo zabránit a už jen průnik dvou těžkých křižníků by způsobil u nechráněného předmostí pohromu. Proto alespoň část Olendorfova uskupení musela v každém případě chránit jižní věst do zálivu. Kromě toho bylo otázkou, Zda by vůbec zoufale tísněním letadlovým lodím mohl pomoci v pomoci včas, když v 8 hodin ráno byl ještě vzdálen od místa, ve kterém korita v 9.25 přerušil boj 65 mil, což znamenalo více než 3 hodiny plavby. Navíc nebylo možné pominout ani názor Olendorfova náčelníka štábu, kapitána Richarda Batese, který tvrdil, že v dané situaci je žádoucí udržet celé uskupení pohromadě v Lajeckém zálivu a přinutit koritu, pokud se bude snažit do zálivu proniknout, aby přijal boj za podmínek účinných Američany a ne naopak. Bates měl na mysli především volbu místa boje a vzájemného postavení protivníků. Za správné konstelace by Ollendorf mohl využít osvědčené taktiky položení příčky na té, která se ukázala tak účinnou i v bitvě v Surigalském plůnivu. Pro tento způsob boje zásoby munice na Olendorfových lodích dostačovaly. Pokud by však bitva probíhala za vzájemného pronásledování a složitého manévrování, spotřeba munice by byla podstatně vyšší a to už představovalo nezanedbatelné nebezpečí. Nicméně, když krátce před devátou hodinou vše nasvědčovalo, že pro pět letadlových lodí Tafi 3 nastává konec, Bezprostředně bylo ohroženo i šest letadových lodí Tafidva 2 a nebezpečí Kuritova proniknutí ke spojeneckému předmostí se věvilo zcela reálné. Viceadmirál vice Kincaid už nemohl nic odkládat. Již předtím nařídil Ohlendorfovi, aby se přesunul se všemi loděmi do Lajeckého zálivu do pozice pět mil severně od ostrova Hypusan a připravil se k novému boji. V 9.50 mu rozkázal, aby polovinu svých plavidel nechal strážit severní výjezd ze Surigalského průlivu a s druhou polovinou vyplul tafici na pomoc. Ale sotva velitel lodstva tento rozkaz vydal, přišlo od Clifta z hlášení, že japonský svaz zastavil boj a stahuje se na sever. King proto okamžitě svoje rozhodnutí zrušil. Znovu však Olendorfa vyslal k Samaru, když se v půl dvanácté zdálo, že se kurita vrací na jih. Až ve třináct hodin, když už Olendorf opustil Lajecký záliv a mířil na sever do Filipínského moře, obdržel Kinkejdu rozkaz akci s konečnou platností přerušit a vrátit se do zálivu. Jeho zásahu už nebylo potřeba.